jak je to s vámi, dovolte otázku. Vážené dámy, jak je to s vámi, věříte ještě na lásku. Vážené dámy, říkáte sami, že chcete to, co my máte. Vážené dámy, jak my se dáme, řekněte mi, co hledáte. A celý slušnej kanál! Jaký máme být kvůli tebe? Jaký máme stát nohama na zemi? Máme člověk vaše ztráty, na naše slušné zamky tomu nevěřte. Vážení páni, máme dobré zdání a funguje, když jsme povolení. Vážení páni, máme dobré zdání, že víme, co je každý. Vážení páni, budeme rozdání, prohrajete, kdo povolení.